Tak moji milí, zase další videjko. Zítra prosím vás celkově video o tom, jak, co a jak v Británii teďko za uplynulou dobu se stalo. Popravdě řečeno, já toho teď tolik nenahrávám právě proto, že mi přijde, že se toho zas až tolik neděje. Totiž děje, ale je to vlastně pořád to samé. Je to vlastně neustále dohadování se, jestli karanténa, kdy konec. Spousta vlastně věcí se spíš, jsou to takové malé krůčky, které si myslím, že prostě je to tak, že Británie se prostě pomalu, ale jistě vyrovnává s něčím, co vlastně Česká republika v podstatě nezažila. A myslím, že si to asi ani neumíme pořádně prostě představit. Možná si to umí představit leda tak Italové, možná Španělé reálně, ale no trošku, jo, asi si to umí představit. Každopádně v Česku se nás koronavirus jako dotkl poměrně velmi jemně, když to v Británii řádil a ještě řádí, vlastně jsou tam opravdu čísla poměrně velká. Takže zítra vám řeknu spíš shrnutí, co se vlastně zhruba za těch nějakých 14 dnů dělo, abych tak řekla, a takového výraznějšího a co má, co vlastně pro vás může být zajímavé. Tak dneska řeknu ještě jenom takovou krátkou věc, hlavně video nahrávám proto, že v pondělí jdu dělat rozhovor s Benjaminem Kurasem. Už jsme ten rozhovor měli plánovaný, nebudete mi to věřit, ale měsíce zpátky, ale prozřetelnost jak si zasáhla, takže se ten rozhovor musel prostě z různých důvodů různě posouvat a poslední posunutí prostě bylo tak, že Benjamin Kuras už jako nepřijel, nebyl v Británii, a tak, protože byl v Praze a než přijel, tak už vlastně nikdo nemohl přijet, protože už vlastně byla korona krize. Takže konečně jsme se domluvili a jak jsem vám avizovala na sociálních sítích, budeme dělat rozhovor. Jestli ještě chcete, můžete mi prosím vás tak zhruba do neděle večera mi určitě pište otázky, buď na mail janina@londina.cz nebo na Facebook či Twitter. A nebo tadyhle pod video, samozřejmě. Asi je vám to jasné. V podstatě já budu se ptát trošičku podobně, jako jsem se ptala Milana Koculka, když jsme dělali rozhovor, protože jednak, co se týče médií, tak budu určitě klást podobné otázky, předpokládám, odpovědi budou trošku jiné, ale třeba se v něčem budu shodovat. Pánové jsou úplně jako obráceně proti pol, co se týče politiky, i když myslím si, že v některých věcech asi ne tak úplně. Ale každopádně, tak či tak, myslím si, že to bude pro vás určitě zajímavé. Budeme mluvit tedy nejenom o médiích, ale také o situaci v Británii kolem Brexitu a vlastně i o současné situaci, jaký Benjamin Kuras vidí. Takže Benjamin Kuras, novinář, spisovatel, publicista, vlastně i bývalý kandidující politik, dá se to tak říct, za realisty. Takže pokud máte nějaké otázky, může to být samozřejmě i otázka ohledně některé z jeho knih, které vydal. Pokud máte nějakou třeba konkrétní otázku, tak určitě taky se ptejte. Nemusí to být jenom politická nebo mediální témata. No a samozřejmě jinak prostě celkově situace. Plus už si dělám seznam to, co mi už píšete po té, co jsem dala avizo na sociální sítě, že s ním budu dělat rozhovor. Takže to je Benjamin Kuras. A další, pokud máte nějaké tipy, koho chcete, abych ještě oslovila, tak určitě dejte vědět, já už jsem nějaké lidi oslovovala. Konečně se můžu trošku rozjet, protože to je něco, co jsem vlastně plánovala, už když jsem vlastně jela původně v březnu do Česka, protože jsem tu chtěla právě některé rozhovory udělat ohledně Brexitu, médií a tak. A zatím už teď konečně, jak se to uvolnilo, ta situace, tak už tady mohu konkrétně konat, protože mě se nechtělo dělat rozhovory s rouškama, protože myslím si, že ty rozhovory, které dělám, jsou i trošku, jak to říct, nadčasové a chci je pak jednou použít a chci, aby prostě byly vidět i jako i zpětně, na zpětnou reflexii je použít a chci, aby byly vidět prostě obličeje, aby byly nebyly zahaleny rouškou, takže proto i jsem čekala vlastně do teďka a taky jsem si vlastně snažila jsem si ujasnit vlastně trošku ještě další pohled. Jednak je zajímavé zase pro mě z dalšího jako horizontu dívat se na Británii z Česka. Musím říct, že dívat se na Británii z Česka jakoby relativně delší dobu, co jsem pryč, protože když už tak se většinou odskočila spíš třeba na dny či týdny, třeba dva, ale jako ne na díl, tak
tak je, vlastně zjišťuju, že se moc tak jako nemění ten můj pohled, že jsem některý, že ty věci, které jsem revidovala, tak asi je docela správně nebo stejně. Ale za to jako dívat se na Česko z Česka je zajímavé, no. Taky se mi vlastně jako úplně dramaticky ten pohled nemění, ale začala jsem mít vlastně pocit, že spousta věcí, které se v Česku řeší, jsou no, takové jako trošku přijde mi to jako žabomyší války. V Británii se taky řeší ty žabomyší války, ale jsou do toho zapojený, jako by na tu Británii kouká celý svět, když to na Česko se v podstatě nikdo nekouká. Jo? Na Česko se občas jako by mrkne, řekněme, velké oko z východu, velké oko nebo velké oči z východu, velké oko či oči ze západu, jestli tak jako stojíme pořád tam, kde stojíme politicky a celkově. A když se v podstatě víceméně plus minus nic dramatického nemění, tak dobrý, tečka. Ale vlastně nikdo neřeší nějaké jako půtky mezi politiky a tak dále. To prostě jako to se řeší v každé zemi. Takže možná i z tohohle hlediska je to taky, jako, že mi to přijde jako žabomyší války, protože prostě Česko, zatímco když se pohádají mezi sebou britští politici a udělají nějaké závěry, tak mohou být, tak samozřejmě tím pádem oni jdou nejen do země, která má 60 milionů obyvatel, ale zároveň vlastně často mohou či nemusí ovlivnit více či méně jejich, řekněme, kolonie, dneska se tomu říká Commonwealth. A protože jsou je jako, což jsou i, dá se říct, že jo, poměrně významné země, část Kanady, Austrálie vlastně do toho také patří, to pořád musíme si uvědomit a další. Plus jako pro Ameriku je vždycky důležité, co se děje v Anglii, i když jako pořád je to prostě taková ta stará dobrá matka. Takže prostě je to vlastně zvláštní, protože v té Británii, když fakt něco řešíte v tom Londýně, tak víte, že jste jako v tom, ale v tom dění, ale tady si říkáte, proč se, jakoby tam chápete, že vlastně tu, a bylo to i během Brexitu, a je to i, nebo jako během té bitvy o Brexit, jak říkám, tak a je to vlastně i teď, tak vlastně vždycky je tam hodně různých stran, které ovlivňují to dění Británie, nejen kvůli Británii samotné, ale i kvůli právě tomu jejímu dění na ty, řekněme, kolonie, Evropskou unii, svět a tak dále. Že Británie vždycky bude, Londýn bude vždycky značka. Vždycky. Třeba teď samozřejmě bude omezené cestování letos v létě, ale třeba příští léto a další jako roky. To je prostě jako když si koupíte nějakou dobrou nemovitost na dobrém místě a třeba dočasně kvůli krizi ztratí hodnotu, tak pokud si ji podržíte, tak víte prostě, že jednoho dne vám zase zpátky bude vydělávat hodně velký balík. A tohle je prostě Londýn, tohle jako oni si tu značku udrží. Takže Británie, i když bude samozřejmě průšvihu, jako konec konců asi evidentně hodně zemí teďko, tak si myslím, že ona se z toho prostě vyhrabe a i z toho po Brexitového, i kdyby to nebylo zaviněný koronavirem, tak si myslím, že by se jako vyhrabala. Teď je to všechno trošičku jiné, jakoby v jiném světle. Teď jediné, co mě mrzí, že je vlastně nebudeme moc teď pozorovat ten Brexit, jaký vlastně by skutečně byl, protože teď bude prostě zahalený vždycky tou koronakrizí, jestli by, jo, takže nebudeme moc úplně 100% říct, byl správný, nebyl. I když vzhledem k tomu, že ta koronakrize v podstatě napadla všechny, i když Británii, Itálii, Španělsko, mluvím teď o evropských zemích nejvíce, tak teď nevím, jestli do toho mám dát Švédsko nebo ne, protože teď je tam taková otázka, otazník, nebudu tam zatím dávat Švédsko, prostě řekněme nějaké země. Tak i tak prostě nakonec jako tu ekonomiku tu utlumilo všude. Takže nepůjde to úplně přesně říct, ale myslím si, že pořád se to bude moct jakoby nějakým způsobem relativizovat i s použitím faktoru koronavirus. Takže tak, no a no, takže v podstatě to je asi takový to, co já tak nějak sleduju, o čem teďko přemýšlím. A i vůbec, ale to si myslím, že je ještě, na to si udělám jedno video, to je, hodně teďko přemýšlím o jedné věci a to je, jestli vůbec svět, jestli svět vlastně do budoucna bude rozdělen na pravicový a levicový, protože třeba v Británii už začíná to vypadat, že možná ve skutečnosti to tak není. Ale to si opravdu nechám na jedno téma, protože to je docela velké téma. A myslím si, že ani koronavirus ve své podstatě nakonec ne, jako nezmění, protože třeba vám řeknu, ale to asi ještě tak v tom videu zítra, taková malá upoutávčička, že třeba brexitáři se velmi teď jakoby předávají v těch protestech
na stranu právě svých kolegů v Americe, kteří právě protestují proti tomu brutálnímu zásahu proti vlastně Afroameričanovi. A já schválně říkám Afroameričanovi, protože vlastně brexitářům je vytýkána, že jsou rasisti nebo tak. A vlastně i, ať už je to, jak je, tak hlavní je prostě to, že jim vadí tam moc, oni se spojují, třeba hodně se spojovali vždycky a spojují se stále se žlutými vestami z Anglie, pardon, z Francie. A teď vlastně i s lidmi, kteří, což jsou vlastně, to je řada Afroameričanů. A oni, jako já si myslím, že do budoucna to vůbec není a nebude takto. A hlavně hodně spousta brexitářů ve skutečnosti ani jsem není, nepozorovala u nich žádný rasismus. Často vlastně ty demonstrace, které končily kolem Brexitu, třeba v sobotu, když byly odpoledne, tak hned po nich byly třeba protesty proti zločinům, které se páchají na Srí Lance, které tam jako a další věci. A ty brexitáři je třeba i podporovali vlastně a to byly muslimové. Jako není to, dejte pozor, když vám někdo bude říkat zjednodušené věci, protože svět není jednoduchý, aby řekl dokonce, že bude úplně jiný ještě. A ty změny, které se už jakoby, mám trošku pocit, že se ve skutečnosti budou rychleji dít změny, které se jakoby jenom vystrkovaly růžky. A teď bych řekla, že se budou měnit. Já si myslím, že svět nebude stejný. Bude to stejný i se zelenýma technologiemi, pokud si fakt myslíte nebo věříte tomu, že se řeklo, myslím si, že dokonce i ANO to tvrdil, aspoň teda mám tady schovaný jeden příspěvek, kdy ANO jako 100% tvrdí, že Andrej Babiš jako říká, že už nebudou peníze na nesmysly, jako je zelená politika. Teď už je jasné, že prostě naopak Evropská unie toho využívá a naopak obrovské peníze půjdou do právě zelené politiky. Takže a podle mě nic a nikdo toto nezastaví, jako pochybuju. A Andrej Babiš nehodí do toho veto, nehodí, že Andrej Babiš jako Andreje Babiše drží Evropská unie, bude mu dávat peníze. Andrej Babiš bude vždycky volit to, co chce Evropská unie. I když bude říkat, že Evropská unie plácá nesmysly a kde si to si. Andrej Babiš bude vždycky s Evropskou unii. Andrej Babiš a Evropská unie je v podstatě jedno. Pokud si myslíte, že to taky není, ne, je to tak. Ale to je každopádně jedno. Já to teďko nějak nehodnotím, nějak nesoudím, jenom to říkám, protože jsem se zjistila, že třeba spousta lidí, co demonstruje proti z milion chvilek, jak se zase chystá demonstrace. Tak oni třeba nosí na ta shromáždění vlajky Evropské unie a mi to přijde vlastně, mě jich je vlastně poslední dobou skoro líto, protože já mám pocit, že oni vůbec nepochopili, že tohle je hra, kterou oni prostě, oni si myslí, že Evropská unie může něco jako zlepšit a že jako udělá ty na Andreje Babiše, no ona to ty udělá, ale jako jenom ty jako nepůjde, Evropská unie nepůjde proti Andreji Babišovi. Jo, udělat jako tak, aby to vypadalo, ale nikdy. Dokud Andrej Babiš bude zařizovat to, aby jeho voliči v Česku, ano, voliči hnutí ano, byli proevropští, což se bude dařit, dokud budou do Česka proudit dotace, tak jako Andrej Babiš bude poslouchat, co říká Evropská unie. A bude, jako pochybuju, že dá veto. Možná mě to překvapí, možná nakonec budu říkat, a je, jsem to říkala, on nakonec udělá něco jiného, mě překvapil. Ne, ne. No, takže myslím si, že být vámi přestanu asi brblat proti zeleným technologiím, protože se obávám, že už není návratu. A jediné, co budeme muset dělat, tak je, třeba to bude nakonec dobré. Pozitivní je, že už o tom nemluví Gretka. Ta je potichu a je to. Takže si držme palce. Za mě, pokud se docílí toho, že elektromobily budou mít stejnou dobu dojezdu, jako mají auta na spalovací motor, pokud nebudou dražší než auto na spalovací motor, jejich pořizovací cena, pokud se vyřeší dostatečná, pokud opravdu každá benzínka bude zároveň nabíjet elektromobily, pokud se vyřeší a opravdu se nějak odůvodní, že elektrárny, který ve skutečnosti, tam se říká, že v elektrárnách je v podstatě ten výfuk toho auta, tak toho elektromobilu, tak jako velmi by mě zajímalo, jako opravdu, aby, možná, že taková studie, já jsem ji nenašla, ale jestli auto se spalovacím motorem na určitou dobu dojezdu, třeba na 100 kilometrů, jestli ve skutečnosti kolik CO2 vyprodukuje, když se to porovná s elektrárnou,
která vlastně určitý počet vlastně jako na stejný dojezd prostě elektromobilů. Jo? Ale ne už té elektriky, ale konkrétně toho, co stálo výrobu té elektriky, nebo co se muselo, těch zdrojů, které se museli použít, to CO2, takže asi tak. Takže, a já, protože samozřejmě jsem tady v Karlovarském kraji, tak vidím, jako, jaký průšvih to bude v Sokolově a tam v tamní jako elektrárně, v Tisoví a tak dále, tam kolem. Ta oblast se hodně jako výrazně změní, takže podle mě já nemám problém se zelenými energiemi. Ale prostě musí se to udělat tak, aby lidi v podstatě jako uživatelé nepoznali rozdíl. A to jak finančně, tak i více méně plus minus, no, co se týče běžné spotřeby a hlavně, co se týče, ty lidi prostě nesmí strádat, musí se vymyslet jiný pracovní místa. Protože Karlovarský kraj v tuhle chvíli je v velmi temné díře. Já se musím tomu dokonce smát. Neměla bych, jako ani ty lidi budou naštvaný, ale já se sníju vlastně ty absurditě, kdy opravdu vy máte město, vy máte Karlovy Vary, Františkové lázně, Mariánské lázně, jako ty všichni teď v podstatě zavřený krám, protože to jsou lázně. Většinou jsou to němečtí turisté, kteří jezdí do toho kraje, tedy nejenom, ale řekněme, že velkou část byl němečtí turisté. Třeba když pomineme tyhle ty lázně a pomineme Sokolov, který vlastně zase držela těžba uhlí, ona ještě nějakým způsobem ho drží, ale pokud to dostanou povolenky emisní a tak dále, tak kdo ví, co tam bude. A tam je velká jako část zaměstnanosti řešená právě takto, takže to by bylo spousta nezaměstnaných. Teď tady máme spoustu nezaměstnaných z lázeňství. No a pak tady máme města jako Cheb a Aš, což jako který víceméně žijou z toho, že tu žijou lidi, kteří jsou pendleři, a nebo lidi, kteří jsou zaměstnaných v průmyslových zónách kolem, čili jako dobrý, jo, a pak plus vlastně, tak to je jako sektor, který vydělává, no a pak víceméně tu máte už jenom jako pracovníky, prostě jakoby vlastně úředníky místní samosprávy nebo státní správy, nebo úřadu státní správy, státních, víte co, od pošty, přes dopravu, přes školství, zdravotnictví a taky prostě z obrany složky. Vlastně v podstatě nevím, jestli v nám pohraničí brzo nebude, nebo tohle to aspoň nepřipomíná takový ty časy, kdy vlastně za Němců, když to byly Sudety, tak vlastně taky jako jediní Češi tady byli takový ty úředníci a tak. A tady to takhle nebude, jako národnostně, ale je to o tom, že jako opravdu málo lidí tady potom bude opravdu vydělávat na velkou spoustu lidí, který v podstatě z té kasy jenom jako čerpají. Takže nemůžu si představit, jak ten region přežije. Fakt ne. A problém je v tom, že vlastně velká část těch turistů, který sem jezdí z Německa, třeba tak vlastně ty jako jdete v Chebu po náměstí většinou ty hospody, kam jezdí v létě. Oni sem najedou, hodně sem jezdí turisti z Německa, ale většinou, neříkám, že všichni, ale velká část, aby řekla tak 80%, je můj osobní typ, jsou většinou důchodci. Jenomže němečtí důchodci zaprvé se trošku bojí, teďko, že jo, logicky, ještě vlastně nemáme otevřené hranice, teď teprve budou vlastně, asi za týden kousek. A no, nevím, moc dobrý to není. A navíc, jako do budoucna se vůbec to pohraničí česko-německý minimálně, tady to jako je velký problém, protože stejně oni vlastně z německého pohraničí se hodně, ale to už jako teda dlouhodobý trend, se stěhují lidé do vnitra, jo, protože prostě nemají, v tom pohraničí nejsou, prostě oni chtějí mít jako bohatší život, víc pracovních příležitostí a to prostě v tom pohraničí není, takže už je i docela častý trend, že Češi skupují na druhé straně domy, byty, které v podstatě se velmi už prostě, dřív bylo super, jo, dřív jste prostě, já nevím, třeba v 90. letech jste prostě byl pendler, vydělával obrovský peníze, pak jste prostě přijal do Chebu, do Aše a bydleli jste tady levně a měli jste přitom obrovský příjem, ale teď v podstatě, teď ty ceny těch nemovitostí anebo pronajmu jsou v podstatě na velmi obdobné úrovni. A je otázkou, jestli to jako bude mít v podstatě smysl, jo? Jestli se potom třeba ty pendleři naopak nebudou stěhovat do toho relativně vylidňujícího se Německa. Nebo toho pohraničí, myslím tím konkrétně, jo?
Takže uvidíme. Uvidíme, jak se to všechno bude dít a nevím. Řeknu vám, že vůbec nevím, ale myslím si, že nemyslím si, že to bude tak, že třeba během týdne, měsíce se budou dít nějaké výrazné změny, ale myslím si, že se to, že jako opravdu ten, že některým věcem opravdu už bylo lehce nakročeno a že se zrychlí a nemyslím si, že se věci vrátí zpátky ani kolem energie zelené, ani dalších věcí. Myslím, že naopak vlády nebo o takové ty organizace nadnárodní a podobně, tak si prostě myslím, že naopak se využijí tuhle tu možnost vlastně dostat lidi tam, kam je potřebovali. No. Ale možná, že pro nás mají hezký nový svět připravený s čerstvým vzduchem. Člověk nikdy ne. Uvidíme. Tak jenom vám to říkám, k čemu jsem došla, abyste se nelekli. Takže napište mi, když tak, tipy na rozhovor s Benjaminem Kurasem, ale i na další, koho byste chtěli teď tady v Čechách, když ještě sem, vyspovídat. Tak a zítra ráno videjko, prosím vás, hezky o tom takové shrnutí, co a jak v Anglii. To je všechno, mějte se hezky.